Velmi důležité střetnutí se hrály dnes na světovém šampionátu ve Finsku reprezentanti Československa v bílých dresech s domácími hokejisty. Hned úvodu třetiny dokázali otupit očekávaný nápor Finů a v 19. minutě střel Korbela vedoucí gól. V první minutě druhé části hry zvýšil po střele Richtera opět Korbela na 2-0. Definitivní pojištění výsledku přinesla 12. minuta poslední části hry, kdy skóroval Vincent Lukáč. Československo-Finsko 3-0.